Je středa 20. června roku 2007. Před námi je nová severočeská kampaň, do které hromadně najíždíme. Ubytujeme se, zařídíme si kancelář a přemýšlíme, co nás vlastně čeká. Já jsem tady vedoucí, já jsem vedoucí. Já jsem tady vedoucí, já jsem vedoucí. Já jsem King. Především nás asi čeká práce. Jídlo. Pití. Zábava. Sport. Sex. Já jsem tady vedoucí, já jsem vedoucí, já jsem King. Horý ti mastal. Dnes je pátek 5. října roku 2007 a naše 3,5měsíční severočeské dobrodružství končí.